Zdravíčko dámy a pánové, já jsem Filbozit, vás u dalšího videa z Herc Fanu 4 s modu Routu 56 za Japonsko. No a v minulé epizodě jsme teda připravovali všelijaký vylodění. V téhle té epizodě už nám stačí jenom vycvičit tady posledních pár divizí a budeme moc útočit už. Tady se zrušíme divize, klasika. No a... Free Francis se teda přidala ke spojencům. To je asi úplně jedno, protože já teď nejsem vůbec v žádné válce. A máme problém teda s ropou, máme velice zásadní problém s ropou. Velice zásadní problém s ropou. Dobrý, teď už ho asi vyřešíme. No a jinak jsme ale víceméně připraveni na situaci, která brzo nastane, to bude válka o Pacifik. Ale, protože jsme tady vyhráli jeden předchozí souboj, tak stále tady někde nemáme ty lodě. Kde mám ty lodě? Kde jsou? Tady už nejsou, kam zmizli? Mě ukradli lodě. Tak dáme dálkové bombardéry. Tady ty hodíme... Tady, abychom se rychle zbavili spojenců. A tady ti se budou vyloďovat. Bych byl rád, kdyby ty lodi se jako hodlali dostavit. Protože já vůbec nevím, kde jsou. Musím rychle najít. Ropa docela kolísá. To jsou oni. Teď někam dopluli, možná už jsou tam. To možná i odpovídalo, jo, už jsou tu. Tak, tím tady obsadíme teda tady tohle. Máme tady teda i letiště. Ten teda budeme dominovat ve vzduchu, doufám. Teď budeme zvesela pokračovat dál. No a... Jak jsme tady na tom? Bombarderu mám poměrně hodně. Stíhačů taky. A měl bych víc investovat do těch bombardérů, nebo do stíhačů. Dáme tady nějakou leteckou podporu teda. To by mohlo stačit. A tady odsaď teda potom budou zlítávat právě ty velký bombardéry, který tady plánuju mít. Tady ty můžu zrušit úplně. No a budeme se soustředit i na to, aby jsme tady postavili letiště. Asi ne desítkový úplně, ale takhle aspoň. Tady můžeme nalítávat na to. Na Filipíny. A něco i tady. Tady rozhodně taktéž. Prostě pár letišť. Ať máme v záloze. Teď stejně si ještě nějakou dobu budeme vyčkávat. Aspoň pár kapek ropy, dobrý, se bude hodit. Každá ropa je teď dobrá. Fail of Gibraltar, což znamená, že Španělsko vstoupilo do války. A Němci už obsadili... Němci obsadili velkou část Afriky, jak vidím, to je zajímavý. Takže Němci teď bojují primárně v Africe. Tak uvidíme, co z toho. Tady by za chvilku tam měly připlout naše jednotky, nebo naše jednotky. Měly by tady připlout... Připlout... Jo, naše jednotky. Co jsem zase vymýšlel.
A ty teda dostanou první jejich úkol, bude to, aby obsadili celý tady ty ostrovy. To bude hodně důležitý. A potom se budou rychle vyloďovat. Vylodijou se semhle. A prostě tady tak postupně obsadijou veškerý tady ty ostrovy. Tady je otázka, jak je na tom loďstvo Ameriky. Má 210 až 302. 401, takže je překonáváme. 208 až 328, takže tady tak nás překonávají zase oni. Dohromady nás teda překonávají oni. Mhm. To není moc dobrý, ale co se dá dělat. Já můžu doufat to, že prostě rychle vyhrajem. A rozhodnem tak situaci. Rozhodnem tak bitvu. Ale to se teda ještě uvidí. A s tou Evropou je to i tak strašný. Zdá se mi to, nebo to furt jede dokola tady to? Co tam vymýšleli zas? Oni možná už se chcou přestat tady dohadovat o ty území. Což už by bylo na čase jako. Tady podívám, jestli tady není něco fakt zásadního. Pojedeme asi tady to, Yamata a tady tohle z toho. Tady dáme nejlepší motor už. Další jednotky už teda nebudou, což nevadí. Ale co vadí je ten nedostatek ropy, který teď máme. Já jsem blbý jak tak, já to můžu dovážet odsaď. A je po problému, i po tom ekonomickým doslova. A už to pofrčí samo. To mě teda mohlo napadnout dřív. Bych se měl podívat, jestli něco podobného nejde udělat i u jiných zdrojů, co dovážím, železo. Mhm, samozřejmě, že jde. Tak, a jsem najednou vysmátej. A ještě toto dovážím, to mi taky může dovíct nějaký můj spojenec, jo. Už jsem dávno nemusel dovážet tady tolik blbostí, dostala to má Brazílie, toho má plno. No a jsem úplně v klidu a měl by mi krásně frčet průmysl. Což také frčí. Ale bude mi docházet asi železo. Neustále. Protože teď jsme rozjeli teda další to. Ne, teď prv vyrábíme železo, aha. Tak uvidíme. Kanon, výborně. A ještě potřebuju tady ten motor. A možná i toto by se mi hodilo. Teď to stejně ještě chvilku bude trvat, než začnu vyrábět ty věci. Který tak nutně potřebuju. Tak, teď bych měl být úplně ve všem, úplně v klidu. Ale uvidíme. Hlavně nesmím přijít do tu Brazílii. Tam je docela dost zdrojů, jak jsme nyní zjistili. Teď jsem zvědavý, jak ten boj dopadne. Taky bude hodně důležitý. Jinak na co se čekám jen tak mimochodem? Mě tak zajímalo docela. Jo, už vím. Na umístění našeho letectva tady čekám celou dobu. Tady to evidentně bude docela ostrý.
minimálně ze začátku, bych tak jako řekl. Že naše bombardování, oni z něho nebudou šťastní. Jo, dobrý, takže tady to můžu zrušit. A ještě někde něco. Jako rozhodně bych chtěl bombardovat ty Filipíny. Tady odsaď to půjde nejlíp. Já bych měl mít nějak... Tady je mám. Tady ti poměrně mají větší dolet. A to sami bych chtěl provádět i s... I tady s klaunama. Ale spíše sem. Tady umístíme zase dvě stíhače. Dva stíhače. A uvidíme, co z toho. Další věc, co mi teď tak napadá, že místo doku bych potom měl valit vojenský továrny opět. No a už tady začíná být ten problém, že já moc nemám kam stavět. Klasický... A jo, mám vlastně. Ale to je klasický japonský problém tady to. Nedostatek místa na výstavbu. Dáme topový hasiče. A ještě mě teda zajímá jedna věc. Přemýšlím, jaká to byla. Ty vám, ale ty to není moc dobrý. Pár konvojů je mrtvých a já budu v prdeli. Jo, dobrý. To bude cajk. No a mě teď zajímá tady tohle, abych potřeba získat tady ty konečně. Jak jsme od nich daleko, abych je mohl získat. Už to není tak daleko. Cože? Indie získala nezávislost. A Barma je taky nezávislá. Tak to jsou nepříjemné zprávy pro Indii. Protože nebudou mít krytí Britů v tu chvíli, co já budu útočit. Tak to, to se mně líbí. A já jsem to úplně, jo, už vím, co jsem chtěl udělat. Podívat se, co můžu dovíst. To už bych je potřeboval získat. ...165, proč ne? Takže to mi dá pěkný prd. Konvojím dávat nebudu, už ani náhodou. 700 Hago. Zkusím. No, to bylo dobrý, 700 Hago. 13 000 tady těch zbraní. Předtím, než budu útočit, tak musím prostě dělat tady ty věci. 10 000. Dalších 100 vlaků. To už je na 500. Mhm. A ještě 2000 tady toho. A to už je 600. Nevím, jestli to bude stačit, ale já doufám, že jo. Jsem přesvědčen o tom, že ano, jenže z nich chybí vlaky, kur. Teď už mi chybí vlaky, to už je nepříjemný. Tady se chystá moje nová flotila. Yamato. Jdem makat na Yamato. Tady se zastřískají. Kdo s kým? Aliance s Rusama versus aliance s nikým.
Tak to Jugoslávie a teď bude zanikat. Tak Jugoslávie zaniká. Zatím ne, ale brzo bude, oni tam Němci přesunou jednotky. Toho bych se moc nebál. Choťák asi nepotřebuju, ale co bych potřeboval, tak jsou jiné věci. A to je raketový pohon. Už nám dorazilo, jo. Kurňa, takový kousek, 96 pointů. Tak, já už si je chci nutně zabrat, tady ty. Ať mi vysypou zbraně a takové věci. Ať mi vrátí vlaky hlavně. To je teď hlavní ten problém. Mají moje vláčky. Jo, a tady měl taky dát nějaký ty. Minimálně bombardéry. Ať se tady taky nemůže o moc bránit. Ale oni moc nečekají, jako že bude nějaká válka tady se mnou. Já mám sice s ním vyhlášenou válku, ale je to úplně jedno. Ti jsou se mnou. Tady ti dva, no, ti dostanou. Jen to asi vyhlásím naraz. A rovnou to zahájím, ten útok. Už. Tak pojďme, ať už to je za mnou. Teď by to mělo jít. Tak, vlaky jsou v pohodě. Všechno zruším, ve to nepotřebuju. Ono to bude jako nepřátelský území, ale to je nám tak nějak jedno. To mě třeba vůbec nevadí, hlavně, že jsem získal nějakou tu jejich ekonomickou sílu a taky věci. A to samé bych mohl udělat tady s tím Manžuckem, ale to je asi blbost. A v tuhle stupu je tak Yamato. Máme i Yamato. No a já si myslím, že je čas zaútočit teď už, nevím na co čekat, jinak už asi na nic. Možná jako ještě počkat na ten motor a na tady tuhle tu velkou mrchu. A jinak když se dívám, aha, ještě nemám top motor, tak dobrý, tak zaútočíme. Rovnou je to všecko frčí. To je důležitý hned ze začátku se do nich pustit. Samozřejmě i tady ty do toho zatáhnout. A tady ty taktéž. Už teď bychom měli válčit s Britama. Jo, Brazílii do toho taky zatáhneme hned. Proč odjeli ti idioti? Kam metou? Proč jdou sem? Tak to je mi teď záhadou. Vraťte se ví. Jste blbý jak tága, fakt. Tak, dobrý. Paráda. Tady se nám povedlo. Tady se nám to ale zase tak nepovedlo.
Tady se nám to až zas tak nepovedlo. Tady dobrý, tady taky dobrý. Vyšleme sem rychle teda posily. A podíváme se, co dát třeba tady za útočné srandy. Tak tady už asi nic dávat nebudu. Jinak jsem se tak nějak vylodil všude správně, což mi dělá radost. Všude tak nějak dostávají. Jen tady ten Blitzkrieg moc neproběhl teda. Tady ti na něco vymyšlijou. Paráda. Oj, kdo zvítězil? Já budu doufat, že mi. Tady dáme pryč tady ty zhovadělosti. Ropa mě pomaličku dochází, což není moc dobrý. To není moc dobré znamení. Tady přišly posily, se hodijou. Co děláš, vole? Vytlačte tady odsaď, tak dobrý. British Malaysia úplně kapitulovala. Pro nás dobré zprávy, opět. Tady získáme lepší sílu. Rozvineme útok do všech stran. A brzo sem vyšleme i nějaké jednotky. On se bojuje i tady, tak na to jsem úplně zapomněl. No, ale. Nesmíme usnout na Vavřínech. Teď jsme sice vyhráli. Ale kdo ví, co se může stát příště, že rychle sem. A rozvinou ten útok ještě víc. Tady přišly už tanky, to je velice dobrá zpráva. Obsadíme tady další ostrov. A ještě tady máme tyhle ty. Ti vyrazijou co nejrychleji sem. A zmocnějou se tady dalších důležitých území. A ještě se teda furt válčí i tady, no. Taky by stálo za zmínku. O co jsme přišli? To je taky blbý tady to. Ale. Tady taky nějakým zázrakem ještě žijou. Se jich zkusím bavit aspoň tady na té straně. Paráda. Nice, tady teď se nám povedl dobrý útok. Tady teda provádíme, teď se stíháme navzájem tady. Přesuneme tady naši sílu teď. Tady teprve připlouvají jednotky, to ještě chvilku potrvá. A my teď zahájíme teda větší útok. Směr ty Filipíny.
A budeme chtít i ten proudový motor, co nejrychleji, a i atomové zbraně taky. Tady probíhá další souboj. Dostali rychle po držce. Ale jo, výborný, výborný, tady se nám daří. Kapitulujou úplně. Tady nám to nevyšlo, tady nás odrazili, to koukám. Koukám koukat. Ale Manila padla. Tu už nikdo nezachrání. Tchajsko má svoje. Tak, výborný. Hop, hop. Tady teda taky už zahájíme větší útoky. Hajsko, to mě nevadí. Tady probíhá teď další souboj. A naštěstí maličkej takovej. Tak, teď už tady můžu na pohodku pokryt. No. Ti jsou tady. Ti jsou teď tady. Přemýšlím, jestli se vykašlat tady na ty ostrůvky, jo, asi jo. A rovnou zkusit zaútočit tady tak. Potřebuji vidět, to tam všechno útočí. Výborné, už to vím. A ještě jedny tam vyšlu. Sem. Jako nevyhráváme tady zatím, ale se změní určitě. Tady nás dokonce potopili. Tady dokonce vyhrávají oni. A to bez tak kvůli tomu, že jsme tam ještě nezahájili nějaký velký útok. Barma vstoupila do Aliance. Tady vyženeme Australany. A mě teď zajímá, co bylo za jednotku tady. To je blbý. Je, tady to jaksi valím. Tady nepřítel jaksi nestíhá. Takže bych tady potřeboval dostat trošku dál zase. Ta Austrálie za chvilku padne. Jo, Thajsko to docela vzalo hopem. Tak jo, náš spojenec zafungoval hezky. Tak, Filipíny jsou taky pryč. A prej se jde válčit už o ostrovy přímo, dobře. Jak chcete. Jdeme válčit do ostrovy. To bude hodně zajímavý. Okinawa, no to bude dílo. A Okinawa je až tady vlastně. Ale jak chcete, jdeme válčit.
Tak, přemýšlím, jestli vtrhnout do té barny. Tady s těma asi jo. Vtrhneme taky do barmy. Tady se teda roztentovali do všech zemí a krajů. No a Austrálie zatím teda prohrává. Američani tomu moc nepomáhají zatím. Furt ještě nemáme pořádný bombardér, ani pořádný motor. No, tak to je blbý. To je blbé. A tady jsme dostali solidní porážku. No, to se nám to mění, ta situace hned. To se nám ta situace hned mění. Tak uvidíme, jak to tady půjde dále. Ale tady byli jsme schopni obsadit bleskově tři státy. Nebo jenom dva. Vypočítávám. Jedny byly Filipíny. Dva. A ty byly jen tady, no. Takže jako teoreticky tři. Čistě teoreticky je to trojka. Tady těch mám teď dost, takže v pohodě. Tady se někde vylodili. Ty vole, nás docela likvidujou. Barma kapitulovala. Oni nás teď docela drtí, to se jim zase musí nechat. Ale my si s nima třeba ještě poradíme. Tady jsme teda totálně selhali. Tady taky. Kolem té Austrálie jsme furt schopni to nějak držet. Když to taky není úplně žádný zázrak. Tak, konečně mám nový motor. Což znamená nové stíhače. Potom ještě toto a budem dobrý. Tady se maká na všem. Jdem podniknout teda ty nový stíhače. Už mám teď ty nejnovější, že asi. Počkej, co kdybych dál... Tady to. A prostě ten upgrade nul. Se podívám, jestli tady mám přímo nějaké nové. No nemám samozřejmě, takže já to prostě jenom upgrade nu ty věci. Tady to je toto, že? A už na to nemám. Což je škoda, to by bylo parádní. No nic nevadí. Nemůžu mít vždycky všecko. Ale Austrálie už padla víceméně. Tady jsme tady dostali solidně na prdel. Yamato. Taková slabší loď, no trošku. Taková trošku slabší lodička. Musíme pořádně rozjet ty opravy. A víc továren to bude chtít, protože brzo budeme bombardovat tu Ameriku. Jenže továrny nemám kam umisťovat už. Už není místo. Tak jo, dáme to do Číny. V Číně je místo vždy plno. Tak proč ne? Ještě 12 dní a máme to. Ropa zatím je dobrá, ale to především kvůli tomu, že nám potopili část našich lodí. Což Hirohito asi nebyl rád.
Děti Mongolové už mě taky serou. To co je ti Mongolové tady, to co tady udělali. Asi jen brzo vyhlásím válku, 10 dní. No to je nápad. Vyhlásit válku Mongolům. Začneme postupovat zase víc do Asie. Bych to tak viděl. Počkej, ať to zase nepřeženu. Ale začneme postupovat prostě do Asie. Protože můžu. Jenom uděláme pár věcí, ať nemají tak na hovno zásobování, se to trošku vylepší možná. Fail of Sydney. Cože jsem to zase viděl. Neválčím náhodou s Rusama, ne, dobrý. Počkej, co se stalo? Mexiko povstalo? Chápu to správně? Chápu to moc správně. Takže. Mexiko povstalo, je na čase reagovat. Rychle půjdem na pomoc Mexiku. Tady ty vylodnění to je zoufalý už, to se mi nepovede nikdy. Ale já ty nemůžu přestat tady. Bych první musel tady zničit ty naše cíle. Paráda, zavčasu absolutně. Absolutně zavčasu. Oni teda asi zkouší ho někde útočit, jo, vyloďujou se, Američani zkouší ho. Někde se jim to i povede sem tam. Jenže jsme tady taky připravení, takže na to pěkně jim kašleme. Jo, aha. Jsem si říkal, co se děje. Oni jsou v pohraničním konfliktu. Přemýšlím, ty seš kde? Ty seš tu. Ti už tam taky míří, jo? Ale ty seš nikde aktuálně. Hej, dělejte. Dobrý, jsme tam. To by bylo hodně promarněný potenciál. To by byl hodně extrémně promarněný potenciál, když jsme tady to ztratili. Tady máme krásnou možnost se rozlíst. Tady zase nějaký pokus o útok asi. Co tady jako zkouší, jo, se posrali, ne? Tak to ne, Mongolové. Myslím si, jako, že když tady budou dělat tady ty průniky jejich, takže jim to k něčemu bude, jo, hovno. Co vám zametu, ani nebudete vědět jak. A, výborně.
čtverkový engine. Elektronika, samozřejmě. Nějaké ty turety. To asi bude stačit. Ty vole, nějaký jiný obrázek, mě potřebujete umáč. Tady ten tam necháme. To dám do pryč. Tak, absolutní důležitost výroby. Jsem zvědavý, jak na to Mongolové zareagujou tady na tu věc. Výborně. Oni furt zkouší jo, těma pohraničníma útokama, tak on zvětšovat území. Už mě s tím pěkně nebaví, jo. Do toho káneme všechny už asi. Samozřejmě vstoupili do aliance, a to mi je tak nějak jedno. Tady jsme rychle zlikvidovali. Ta Nutuva je taky proti nám, ale tam je taky tak nějak jedno. Tady to vypadá, když jsme vyhráli nějakou námořní bitvu. Otázka je, jaká ta námořní bitva byla velikosti. Tady už se mi to krapet rozhodilo, to ještě rozhodíme potom zvlášť, ale tady to už ukončíme. Takže v příští epizodě padne Amerika a Kanada. A asi už se začne bojovat o Velkou Británii nejspíš. Budeme mi bombardovat o 106 společně s Němcem. Takže tak. Všichni děkuji za sledování. Budu rád každý like, odběr komentář. No, u dalšího videa. Čus.